Vítejte v květinovém světě kampaně 6. Až ucítíte a uvidíte nabídku těch nejoblíbenějších vůní a jejich ceny, vydechnete jen wow. Připravte si nosy a pamatujte, že vůně se dají střídat jako šaty. První novinka nás potěšila trendovými puntíky. Nová verze Little Black Dress v nových šatičkách. Tak co, bude varianta víkend ta vaše? Korzický citron, 5 pomerančovníků a indonéské pačuly? Preferujete ikonickou původní Little Black Dress nebo jste si oblíbila tu červenou? Tu hledejte taky v novém outfitu. Little Black Dress Party. Nový obal, nový název, prozkoumejte změny důkladně. Počet zákaznic s barvenými vlasy stoupá a péče je základ. Novinky v řadě Advanced Techniques jsou právě pro barvené vlasy. Klíčem je ošetření a zvýraznění barvy. Přípravky pro blond a zesvětlené vlasy s technologií Violet Pigment potlačují žluté tóny a zvýrazňují ombré efekt. Poskytují regeneraci vlasům, hydratují je a vyživují a celkově revitalizují barvené vlasy. Hledejte je v typicky fialové barvě obalu. Pro ostatní barvy najdete novinkový sprej s rostlinným olejem a technologií Color Shield. Jde o bezoplachovou 4D péči pro zachování intenzivní barvy již od prvního použití. Pokud jste se s námi naladili na barvy a vůně jara, zamilujete si novinku v řadě Senzis Enchanted Paradise s komplexem vitamínu B a C. A pokud hledáte i nějaké super jarní novinky pro svůj šatník, naše kombinovaná nabídka kabelek a náramku s polodrahokamy vás okouzlí. No a s nákupem z katalogu za 15 eur to bude hračka. A mimochodem, viděli jste už úplně poslední nabídku katalogu? Micelární vodu v XXL balení za tuhle cenu? A víte, že vydrží až 200 použití? Není o čem přemýšlet.